Tak, někteří z vás na YouTube mi psali, že chcete vidět moji montáž alias Mlaskačka Korek, jak jsem se teďka na posledním videu zmínil, že jsem chytil Amura. Takže vám teďka ukážu na tomhle videu, jak ta moje Mlaskačka alias Korek vypadá. Takže normálně tohle, to co teďka vidíte, je běžný korek z vína. Normálně jsem ho našel venku ležet a udělal jsem ho tak, že pomocí vrtačky jsem provrtal ten korek a dal jsem tam takovou trubičku z brčka nebo z nějakého lízátka, co jsem asi taky našel, a vytvořil jsem takhle, že to je jakoby průběžný a je tam pletenka. A na konci mám gumičku, broček a takhle obratlík s karabinou a tady je jenom obratlík. A normálně pomocí takhle návazce, který takhle mám, je to asi 30 nebo 40 cm, tak pomocí téhletý karabiny, co je na konci, se to normálně takhle nacvakne a takhle to u toho leží. Tady je prostě rohlík a tady je ten korek, který plave. A potom tady je normálně napojený vlasec od navijáku a tam je olovo na průběžce a pomocí toho, že když ta ryba zabere, tak mi to dělá normálně průjezd a potom já vidím, že korek se rozjede, seknu a přes to olovo, co leží dole, prostě seknu rybu. Takže takhle to prostě funguje, takže tady ještě to ukážu znova, když tak udělám i fotku. A takhle prostě funguje moje montáž, Mlaskačka alias Korek. Je to můj jakoby výmysl, nevím, jestli to existuje, takže takhle to vypadá, jo? No, takže tak zatím a budu točit, ahoj.